propojování je podle mě úplně ten největší základ, protože žádná kapacita mozku a i těch největších géniů se nerovná tomu, když se spojí těch mozků více. Networking je vlastně úplnou podstatou tady tohoto budoucího nějakého progresu společenského. Já myslím, že náš kraj neustále roste, posouvá se, líbí se mi, že se posouvá i co se týká životního prostředí. Potenciál vidím proto, protože ostravská aglomerace opravdu čítá milion lidí, což je třeba o 400 tisíc více, než má brněnská aglomerace, to znamená jak územím, v podstatě i na kraji těmi horami, to znamená životním prostředím a taky počne obyvatel, tady opravdu ty podmínky proto jsou. Jsou tady hodně šikovní lidi a cítím, že tady ten drive je a chuť. V podstatě chtěl bych tady dnes přispět tomu spousty projektů, na kterých si vlastně další lidi můžou svoji profesi vlastně dostat na vyšší úroveň, takže z Ostravy kupředu do světa. Já si myslím, že ideální je dávat na občasných setkáních příklad úspěšných lidí z regionu, popřípadě lidí, kteří odsud pochází, někde udělali kariéru nebo zkušenosti nabrali a vrátili se. Ty workshopy jdou jako hodně do hloubky, jsou fakt jako experti na různá témata a my se od nich můžeme jako hodně inspirovat. Něco se naučit a ponořit se do toho pořádně. Každý člověk, když už to podnikání dělá u sebe díl, tak je vlastně slepej trošičku, že? Takže je vždycky fajn, když se na to někdo podívá z druhé strany. To možná to souvisí s regionem, nebo nevím, ale je tam mezi námi jakási chemie a ta funguje a ti lidé jsou k sobě naprosto upřímní a otevření. Mastermind skupinu bych hodnotila asi jako takovou neformální akci stejně smyšlejících lidí, kde máme možnost se vzájemně inspirovat a poradit si. Před 30 lety, když jsem byl mladý, tak jsem taky potřeboval vlastně ty informace a ti lidi tady ty informace dostanou a třeba se jim bude kvůli tomu dařit a když se bude dařit jim, bude se dařit tomuhle kraji a všem rodinám, dětem a potom ten kraj a republika bude úspěšná.